druhý člověk nemůže dát. Tam se zbavíš strachu, tam ti rozjasní víc. Tam peníze jsou, ale úplný nic. Mávni křídlem, pojď si se mnou na něco hrát. Tak na to šlápni a koukej se sníst. Tak mávni křídlem a poletíme do těch míst, kde se všechno usmívá. Takovej úsměv bych tobě chtěl dát, tak už se odraž a poletíme spolu až tam, kde se budem všemu jen smát. Prosím, usměj se a nepřemýšlej, na trable kašli a bude ti hej.